Stopař MJ12 Otázka Majestic 12 je jednou z nejspornějších otázek výzkumu UFO vůbec. Jak dokázat pravost dokumentu, od něhož existuje jen fotografie? Žádná snadná věc. Je k tomu třeba nevšední nadání Sherlocka Holmese, kombinované s urputností kanadského horského policisty, který se, jak známo, nikdy nevzdá. Zdá se, že právě tyto okolnosti reprezentuje jaderný fyzik a vědec zabývající se fenoménem UFO Stanton Friedman, kterého četné univerzity nezvali na přednášky jistě jen proto, že by ho byli považovali za nespolehlivého. Dnes žije v Kanadě, kde se primárně věnuje vědeckým otázkám životního prostředí. Asi 12 let se Stanton Friedman pokoušel vyřešit zapeklitý problém pravý nebo falešný, a to přímo s čichem kriminalisty. Začal u dvou dat uvedených v dokumentech. To první, neprokázané datum, je 24. září 1947 a představuje den založení operace Majestic 12 po dlouhých rozhovorech prezidenta Harryho S. Trumena s ministrem obrany Forestalem a s doktorem Bushem. Zcela nesporné je druhé datum, při nejmenším jako termín zasvěcení nově zvoleného prezidenta Dvajka Eich Eisenhowera do úřadu. Méně snadno lze historicky zdokumentovat tvrzení, že se téhož dne konal briefing prezidenta Eisenhowera kvůli otázkám národní bezpečnosti, jehož se účastnil i generál Twinning. Po průzkumu knihovny Harryho S. Trumana, knihovny Dwighta Eisenhowera, knihovny kongresu a Národního archivu, který si vyžádal dny a týdny, vykutal Friedman z dokumentů z období Trumanova prezidentství informativní spis. Toto Trumenovo memorandum dokládalo, že se 24. září 1947 setkání Trumena, doktora Buše a Forestala opravdu uskutečnilo. Odkaz na to, o čem se tehdy hovořilo, se v archivu nenašel, což s největší pravděpodobností opět znamená, že přitom šlo o dodnes utajované otázky nejvyšší bezpečnosti. Z forestalových a bušových akt vyplynulo, že si půl hodiny před setkáním sedli s prezidentem kvůli přípravě čehosi pro Eisenhowera. Námitka, že Trumanovo memorandum, klasifikované jako speciální vládní rozkaz, číslo 092 447 TS lomeno EO, což znamená top secret, ace only, to znamená přísně tajné, pouze k nahlédnutí, má nemožné číslo, není oprávněná. Je pravda, že tyto vládní rozkazy, které se průběžně číslují od doby Lincolnovy vlády, dospěly v září 1990 teprve k číslu 128 14, takže pochopitelně nemůže existovat číslo 092 447. Co ale již existovat může, je datum psané americkým způsobem, které pro 24. září 1947 vypadá takto. Září 24. 1947 v číslicích 09 24 47. Ať už se na schůzce hovořilo o čemkoliv, zdá se, že to minister zahraničí Forestala psychicky tak zdatilo, že o hodinu později požádal o zbrojní pas. Upadl do depresí a musel z ministerské funkce odstoupit. 22. května 1949 vyskočil z 18. patra nemocnice Bethesda hospitlo. Dalším Friedmanovým krokem byla verifikace nebo falzifikace autorství dokumentu o Eisenhowerově briefingu. Aby objasnil, zda admirál vystupující oficiálně jako instruující důstojník byl skutečně autorem tohoto dokumentu, předložil ho spolu s 20 dopisy a memorandy, jež se psal Helen renomovanému jazykověci profesorovi doktoru Rogerovi Veskotovi z Drývovy univerzity. Tento expert ve svém posudku prohlásil, že není důvod, proč by mělo být memorandum z 18. listopadu 1952 pokládáno za falzifikát. Typ psacího stroje, formát, vnější forma dokumentu a styl odpovídali zvyklostem běžným v Trumanově éře. Právě způsob, jak bylo napsáno datum, který je pro Ameriku neobvyklý, to je 18. listopadu 1952, který skeptici rádi uvádějí jako protiargument, hovoří pro Helen Koterovo autorství. Zvykl si na tento způsob datace před druhou světovou válkou, když pracoval jako ataše námořnictva ve Francii. Výčet argumentů týkajících se Trumenova podpisu na memorandu ze 24. září 1947, stejně jako řadu dalších detailů, si teď ušetřím. Podle názoru mnoha expertů není na těchto námitkách o nic více pravdivého než na opačných argumentech, spíše naopak. V jednom intervju, které poskytl v roce 1997 anglickému časopisu X Factor, zdůraznil Stanton Friedman ještě jednou své přesvědčení o pravosti všech osmi stran dokumentů mj 12 dokumentu o Eisenhowerově briefingu, Trumanova a Forestalova memoranda i Katlerova a Twinningova memoranda. V této souvislosti se zmínil o tom, že od jednoho fanatického protivníka zinkasoval tisíc dolarů, protože dokázal vyvrátit jeho argument, že na jednom dokumentu jsou nesprávné typy písma psacího stroje. Díry v utajení V roce 1995 v únorovém vydání časopisu UFO, což je největší a nejserióznější americký magazín o mimozemských objektech, se objevil zajímavý článek Johna Regera a Lee Grahema. Tito dva inženýři společnosti Aerojet Corporation, vyrábějící zbrojní technologii pro Pentagon, prokázali pravost dokumentů Majestic 12. Dokumenty dostali již před rokem 1985 od Williama Moora, byli však jako pracovníci zbrojního průmyslu nositeli tajemství nejvyššího stupně. Když nastoupili do svých funkcí, museli podepsat dohodu o bezpečnosti, která je mimo jiné zavazovala, aby každé skutečné nebo možné porušení vojenského tajemství okamžitě hlásili příslušnému místu v Pentagonu. Z tohoto závazku neexistuje výjimka. Protože dokumenty, které Graham dostal od Můra, byly klasifikovány jako přísně tajné a nikdy nebyly oficiálně zveřejněny, musel Reger a Graham hlásit tuto skutečnost příslušnému úřadu, kontrarozvědce neboli DIS, Defensive Investigative Service, což také vždy plníce svou povinnost učinili. Jak se lze dočíst při nejmenším v jedné odborné publikaci, dostal Graham 24. května 1990 se značným spožděním pod číslem akt 893 pomlčka, DKI pomlčka, 3408, pomlčka 1, 2, TV, 9 tuto zarážející odpověď. Přiloženy jsou kopie všech dokumentů z vašeho spisu u DIS, které mohou být odtajněny. Příloha představovala dokumenty Majestic 12, nyní s razítkem Declassified odtajněno. Graham a Reger tomu nemohli téměř uvěřit. Pro jistotu zavolali příslušnému úředníkovi Odis, agentovi Dale Hartigovi, a chtěli vědět, jak je zaručena pravo z dokumentů. Teď si můžete být jisti, že dokument o briefingu k operaci Majestic 12 je autentický, odpověděl Hartig v telefonu. V oficiálním dopisu z 29. dubna 1993 Údajně tuto senzační odpověď také potvrdil. Graham a Reger k tomu poznamenali lakonicky. Podle zákonných ustanovení o bezpečnosti pro zacházení a disponování s dokumenty klasifikovanými jako tajné existují jen dva možné závěry. Dokument briefingu k operaci Majestic 12 je pravý, nebo se agent Hunting provinuje porušováním ustanovení 5200.1-R Ministerstva obrany. Zmíněné ustanovení říká, že DIS musí poskytnout v případě možného porušení tajemství pravdivou informaci, což jednoduše znamená, že agent DIS, který nesprávně označí nepravý dokument jako pravý, se dopouští trestného činu. Oba inženýři prý dále potvrdili, že satelitní systém Aerojetu DSP objevuje téměř rutině dvě až tři UFO za měsíc, která z kosmu pronikají do zemské atmosféry. Jiné pozorovací systémy podávají totožná hlášení. Severoamerická centrála vzdušné obrany NORAD, North American Air Defense Command, situovaná hluboko vnitru Čajenských hor v Kolorédu, je ku podivu pod názvem Systém podávání zpráv o neznámých stopách NUTR, vybavena systémem ohlašování neznámých objektů. Podle dostupných zpráv NORAD každoročně registruje na 500 neznámých vetřelců, kteří již dostali oficiální název Fast Walkers, to jest rychlochodci. Jako zvláštní lahůdku v souvislosti s Norad uveďme, že 6. července 1975 byla blízko vstupní brány do areálu kontrolních zařízení nalezena neznámým způsobem zmrzačená kráva, a to přesto, že je celý areál uzavřeným vojenským územím a patří k nejlépe střeženým objektům světa. Zdá se, že prosté pozorování ještě neukáže všechno, Zarputilí dokumentátoři objevili na videosnímcích z kosmické lodi Discovery papersky, které byly ze země vypáleny na UFO, a to se jim elegantně vyhnulo. Přitom možná šlo o laser. Dostává se tu snad ke slovu cosi, na co se chceme pod titulkem Nové hvězdné války, respektive SOI, na nový způsob podívat hned teď. Právě tím se dostáváme z oblasti indicí a spekulací, jež jsou ovšem zdaleka odůvodněné, do oblasti faktů a zřejmých skutečností. Ve zkušebně Odporné kreatury tihle cizinci jen s dvěma rukama a dvěma nohama a ohavně bílou pletí a úplně bez šupin. Frederick Brown, stanoviště. Fronta ve vesmíru. Ufologie konstatuje úžasné věci. Po invazích UFO z roku 1952 prý náčelník štábu amerických ozbrojených sil Omar Bradley vydal na pokyn prezidenta Trumena rozkaz, aby byla UFO odchytávána, případně sestřelována, pokud se nepodaří přimět jejich přistání. Podle jednoho memoranda CIA z roku 12. září 1952 měl být v této době již etablován celosvětový tajný systém na ohlašování spozorovaných objektů UFO. V únoru 1953 prohlásil generál Benjamin Chidlow, ostatně náčelník kontinentální vzdušné obrany USA, na dotaz reportéra Roberta Gardnera, že jsou k dispozici hromady zpráv o neidentifikovaných létajících objektech, které se berou velmi vážně, protože při pokusech o jejich odchycení se už ztratila řada letadel a mužů. Ještě explicitněji se vyjádřil slavný generál Douglas MacArthur. Ten nebyl jen bravurním velitelem spojeneckých vojsk v Pacifiku za druhé světové války a tudíž idolem milionů američanů, ale byl také, což je méně známé, zakladatelem první jednotky pro průzkum UFO vytvořené u amerického vojska. IPU neboli Interplanetární fenomenální jednotka. Tento válečný hrdina s mezinárodní reputací měl podle New York Times z 8. října 1955 v jednom projevu před jednotkami NATO v Neapoli prohlásit. Národy země se musejí spojit, protože příští válka by mohla být válkou meziplanetární. Musí vytvořit společnou frontu proti útokům obyvatel jiných planet. Politika budoucnosti bude kosmickou neboli meziplanetární politikou. 12. května 1962. Řekl generálně něco podobného v projevu před kadety renomované vojenské akademie West Point, z níž McArthur vzešel: Vidíme před sebou nový svět svět změny. Pronikání našich satelitů a raket do vesmíru signalizuje začátek nové epochy v dlouhé historii lidstva kapitoly kosmického věku. Znamená to pro nás nové výzvy. Ultimativní konflikt mezi spojenou lidskou rasou a nepřátelskými silami z jiné mléčné dráhy. 23. března 1984 pronesl americký prezident Ronald Reagan svůj slavný, neslavně proslulý projev o strategické obrané iniciativě SOI, který sdělovací prostředky obratem překštili na projev o hvězdných válkách. Prezident tenkrát oznámil plán vybudovat ochranný štít z vesmírných bojových stanic a satelitů osazených lasery, jež by byly navíc podporovány pozemskými lasery nejvyšší výkonnosti. Že při této vizi budoucnosti a naději pro naše děti v 21. století nemyslel jen, pokud vůbec, na obranou linii proti raketovému útoku z říše zla dával Reagan Sovětům při vhodných příležitostech rád na vědomí, jak detailně líčí kolportované zprávy. Tak například na vrcholné schůzce v Ženevě, konané 19. až 20. listopadu 1985, Reagan vyjádřil v přítomnosti sovětského generálního tajemníka Michaila Gorbačova myšlenku, jak neproblematicky by probíhalo vzájemné setkání, kdyby byla Země náhle ohrožena nějakým cizím druhem z jiné planety ve vesmíru. Jak rychle by byly zapomenuty všechny malé lokální diference mezi oběma velmocemi a že v případě takových výroků nešlo o konejšivá kliše nebo legendární Reganovi Gegi, poznáme velmi dobře podle toho, že prezident Reagan opakoval takové formulace v celkem pěti řečech při mezinárodních příležitostech za přítomnosti svědků vysokých hodností, v rozhovorech s různými partnery, ba dokonce i před světovou veřejností. Tak tomu bylo 15. září 1987 při jedné schůzce se sovětským ministrem zahraničí Ševernadzem, 21. září 1987 před generálním schromážděním spojených národů. 30. května 1988 pak tímto prohlášením udivil obchodníky v Chicagu. Reaganův osobní astrolog Carol Reiter, který zemřel v roce 1988, mínil, že prezidentovi při těchto apelech nešlo jen o nápaditý způsob politiky uvolnění, ale že je myslel smrtelně vážně. Reiter doslova řekl, Reagan mi vyprávěl, že vážně uvažuje o možnosti změnit hvězdné války z obraného štítu proti sovětskému svazu v obraný štít proti mimozemským mocnostem. Zdá se, že tyto Reaganovi myšlenkové pochody nebyly zcela cizí ani jeho následovníkovi Georgi Bushovi. Poté, co se nepřekonatelný supernepřítel sovětský svaz uzbrojil k smrti a zhroutil se, Panuje názor, že tím hvězdné války ztratili svůj význam. Nikoli. Koncepce byla po přijetí neočekávaného partnera dále zdokonalována, případně přebudována. Na tiskové konferenci po vrcholné schůzce v Camp Davidu, konané 25. až 27. ledna 1992, informovali George Bush a prezident Jelcin veřejnost k překvapení sdělovacích prostředků i celého světa o společných plánech na vytvoření globálního obraného štítu pro světové společenství. Měl být založen na původních amerických plánech vězdných válek a rozšířen o ruskou vyspělou zbrojní technologii. Podle Jelcinových slov jsou Rusko a Spojené státy nejen partnery, ale i spojenci. Proti komu je toto preventivní spojenectví namířeno, ovšem nedodal. Čína nebo třetí svět to podle názoru mnohých lidí s největší pravděpodobností nejsou. Ani zatoulané meteory z kosmu, jak se zdá, nejsou cílovými objekty. Pro projektovaný odstřel obrovských meteorů, jejichž kurz koliduje se zemí, se totiž ani stará, ani nová koncepce vesmírného štítu nehodí. A to všechno kvůli pozorovaným UFO, jejich možnému zřícení a podobným nejasnostem. Což pak neexistuje něco konkrétnějšího, co by ukazovalo na mimozemské aktivity v naší sluneční soustavě. Jinými slovy, je někdo tam venku, jak se ptají nejenom desítky milionů fanoušků televizního seriálu Acta X? Lecos mluví proto, že někdo tam venku dělá neplechu. A to tak, že to můžeme vnímat od okamžiku, kdy jsme toho schopni. První kontakty. Před více než 20 lety odstartovala první sonda Voyager. Pronikla sluneční soustavou a posílala na Zemi, pokud mohla, fascinující data. V současné době je na cestě do neznámých hlubin vesmíru. Mimo jiné má na palubě desku se zvukovými nahrávkami slov významných osobností této éry. Jedna pasáž oslovuje mimozemšťany. Zní: Toto je dárek z jednoho malého vzdáleného světa, svědectví o našich zvucích, našich vědách, obrazech, hudbě, způsobu myšlení a cítění. Pokoušíme se přežít svou dobu. Abychom mohli žít v té vaší. Doufáme, že po vyřešení našich současných problémů vstoupíme jednou do společenství civilizací Mléčné dráhy. Tato deska má být výrazem naší naděje, naší odhodlanosti i naší připravenosti uprostřed nezměrného vesmíru, budícího v nás hlubokou úctu. Jimmy Carter, prezident Spojených států amerických. Bílý dům, 16. června 1977 Také poselství, odeslané v podobě papersků 16. listopadu 1947 z Arekíba na Puerto Rico ve směru kulové hvězdokupy M13, je důkazem naší snahy informovat cizí inteligence o naší existenci. Snahy která je možná základním rysem všech inteligentních forem života, jež vytvořili technologickou civilizaci. 1679 binárních znaků, které byly tenkrát vyslány, by mělo na logicko-matematickém základě předat informace o atomových hmotnostech, o lidském těle, naší DNA, o počtu lidstva představujícím tenkrát pouhé 4 miliardy proti dnešním 6. O naší sluneční soustavě i jiných skutečnostech tohoto světa. Rozluštění této zprávy, jakož i pochopení slavných kovových desek na pioníru 10 a 11, by byly velice pravděpodobně tvrdým oříškem i pro pokročilé mimozemšťany. Abychom jim to trochu ulehčili, pracuje se už několik desítek let na vývoji kosmického jazyka, lingva kosmika, takzvané Linkos. Určitou pomůcku by mohlo dokonce představovat rozluštění eventuální řeči delfínů, na jejím základě by bylo vytvořeno cosi jako univerzální dorozumívací systém. Současně se pátrá po mimozemských známkách života a po zprávách ze smíru. Projekt OZMA, pojmenovaný po královně kouzelné říše OS z knihy Franka Bauma Čaroděj ze země OS, spočíval v naslouchání hvězdám trvajícím od dubna do července 1960. Tehdy se věci z observatoře Green Bank v západní Virginii za vedení slavného astronoma Franka Drakea pokoušeli zachytit signály z oblasti hvězd Y Centauri a Tau Ceti, jež jsou obě vzdáleny 11 světelných let. U Franka Drakea a jeho týmu je třeba ostatně hledat i zrození slavné Greenbankské rovnice, méně často nazývané tež Drakeova nebo Saganova rovnice, k výpočtu pravděpodobné existence technických civilizací ve vesmíru, která byla sestavena během zasedání 1. a 2. listopadu 1961 v Greenbankské observatoři. Ozma byl v podstatě předchůdcem pozdějších mnohem rozsáhlejších programů hledání mimozemské inteligence, SETI, jehož naslouchající radioteleskopy snad opravdu zachytili několik známek života. Nikde není psáno, že jsme první, kdo posílá na zdař Bůh poselství do vesmíru. Mimozemšťané to možná dělali již dřív, a to na mnohem vyšším stupni techniky, a daleko cíleněji. Sonda, která mohla počkat. Až do druhé světové války se technický vývoj odehrával ještě převážně na evropském kontinentu. V letech 1927 až 1928 patřila k nejsilnějším na evropské pevnině stanice krátkých vln PCJJ v holandském Eindhovenu. Když jeden radiotelegrafista v roce 1927 v Oslo ke svému údivu zjistil, že se signály stanice PCJJ vždy o tři sekundy později s naprostou přesností opakovaly, zbudilo to úžas. Nad netypickými echy signálů byli radiotelegrafisté a vědci zcela bezradní. Nikdo si neuměl vysvětlit, jak k tomu dochází. Když tyto opožděné signály více než rok iritovaly odborný svět, bylo v říjnu 1928 rozhodnuto, že se věci musí přijít na kloup. Příslušný experiment probíhal pod vedením norského fyzika a matematika doktora Karla Stremera a dozor nad ním měli fyzici a úředníci norské telegrafní zprávy. Doktor Stamer kontroloval v oslu příjem zvlášť silného krátkovlného signálu, který několikrát vyslal jeho partner, holandský specialista na telekomunikace Baltus van der Pol v rozhlasové společnosti Philips z vysílače PCJJ v Eidhovenu. Domluvený signál měl mít úmyslně elementární podobu, to znamená, že se skládal ze tří bodů. V Oslu byl bez problémů přijat. Nejen signál z Idovenu, ale na téže vlnové délce také řada ozvěn v různých intervalech. To bylo překvapivé a neočekávané. Jakoby neznámý přírodní jev nebyl řízen už jen samotnou přírodou, ale inteligentním vědomím. Okolnost, že se více než rok trvající monotónní třísekundový rytmus opožděného echa náhle změnil v jakousi morzovku, způsobil všeobecné pozdvižení. Převládal názor, že jde o vědomou odpověď na zvláště silné pokusné signály z 11. října 1928. Kdo je vysílal a co jimi sledoval, zůstalo stejně velkou hádankou, jako možné skryté poselství signálů, jež se dají vyjádřit touto číselnou řadou. 8, 11, 15, 8, 13, 3, 8, 8, 8, 12, 15, 13, 8, 8. Dr. Stremer a Baltus van der Paul podávají o neobyčejném pokusu společnou zprávu v časopise Natur v příspěvku s titulkem Krátkovlná echa a Aurora Borelis. Tím celá záležitost v podstatě skončila. V následujících letech zachytili takové opožděné signály i jiné stanice – Protože ani ty nejexotičtější pokusy o vysvětlení do věci jasno nevnesly a všeobecnou pozornost upoutaly rýsující se změny na světovém dějišti, skončily poznámky o záhadných echových poselstvích nakonec tam, kde nepříjemné věci tak často nacházejí klid. Ve skříních se založenými spisy. Téměř o 50 let později vynesl skotský astronom Duncan Lunen z univerzity v Glasgow tehdy zjištěná data znovu na světlo a přišel se zajímavou, pro lajka těžko pochopitelnou interpretací. Rozděl poselství na spoždění a echa. Oba parametry přenesl na osu X a Y systému souřadnic. Z toho vznikl diagram, ukazoval 37 světelných let vzdálenou konstelaci Bic honák volů na severní hvězdné obloze. Pouze hvězda Y Bitis chyběla. Na její místě stálo šesté echo. Kdo chtěl souhvězdí Bic doplnit, musel otočit diagram o 180 stupňů kolem svislé osy. Zajímavá byla také okolnost, že Alphabitis neboli Arctur, nejjasnější hvězda souhvězdí, červený obr spektrální třídy K2, s dvousetnásobnou násobnou svítivostí, než má naše slunce, zaujímal pozici, kterou měl vzhledem ke své relativně vysoké vlastní rychlosti před 13 tisíci lety. Řada vědců, mezi nimi také profesor Brassel z Ústavu radiové techniky Stanfordské univerzity, Považuje za možné, že mimozemské civilizace posílejí robotové sondy do slunečních soustav, v nich zjistili inteligentní život, či jsou v nich dány základní předpoklady pro vývoj rozumem nadaného druhu. I my se o něco podobného pokoušíme, ovšem velmi nedokonalým způsobem. Mnohem starší a vyspělejší mimozemšťané možná před tisíci neli miliony let vysílali křížem krážem vesmírem takové sondy. A snad také k nám. Vezmeme-li vážně úvahy profesora Lunana, včetně časového faktoru, získají mysteriózní echa z let 1927 28 náhle význam, který tehdy samozřejmě sotva mohl někdo tušit. Ale spoj ne zcela oficiálně. V našich dnech vesmírných misí a technologie, kterou brzy už sotva bude možné rozlišit od magie, je tomu už zase jinak. Dnešní věda si umí docela dobře představit mimo-solární vesmírnou sondu, která by mohla být naprogramována tak, aby se pohybovala v cílovém systému po orbitální dráze vybrané planety, jež se jeví jako optimální pro existenci života, případně na ní život již existuje. S robota čeká výtvor nám nadřazené supertechnologie na vznik technické civilizace, která je schopná registrovat navázaný kontakt. Když vývoj dojde tak daleko, dá o sobě vědět, jak bylo řečeno, stanice v Eidhovenu představovala tenkrát jeden z nejsilnějších vysílačů. Takže pro čekající automatickou sondu by bývalo bylo logické považovat rádiové signály vysílané PCJ za signál k tomu, aby se konečně zaktivovala. Protože také mimozemské počítače se možná řídí nám běžnými principy logiky, co by reakcí na všeobecně platné přírodní zákony, počítají věci při takovém navazování kontaktů s určitým schématem průběhu. První logický krok podle nich spočívá v opakování přijatých signálů na téže vlnové délce. To se dělo déle než rok. Druhý krok bude následovat, jakmile cizí nebo naše civilizace zareaguje na signály způsobem, který je sonda schopna rozeznat. Přesně to se stalo během říjnového experimentu v roce 1928. Nyní mohlo být vysláno vlastní poselství logicky v jednoduchém binárním kódu 0 a 1. Kód představuje elementární matematický princip a je základem pro práci našich počítačů i pro elektronické přenášení dat všeho druhu. V první fázi přenosu informací by byla s velkou pravděpodobností přenášena data o světě cizinců počínaje pozicí v galaxii. Podle detektivní práce profesora Lunana se zdá, že i tento požadavek je nyní splněn. Že pro mimozemšťany vybavené vyšší inteligencí než je naše, asi nebude zvláště obtížné ukázat nám jejich domácí systém tak, jak se jeví nám na Zemi, je na snadě. Z toho s ohledem na putování Arcturu vyplývá, že zmíněná sonda musela dorazit 11 000 let před Kristem. To znamená, že 13 000 let mlčky čekala, až některý druh z příjmeně chodících dvojnožců opustí jeskyně a začne vytvářet technologii, která jednou ruku v ruce s jinými faktory dokáže, aby se právě tento druh mohl bez problémů vydat do vesmíru. Další informace bohužel nepřišly, protože všechno bylo uloženo ad acta. Přirozeně, že nechyběly snahy zatratit Lunanovu hypotézu jako zcela absurdní. Pracovníci jednoho týmu Anthonyho Laftna, experta na komunikaci, vyslali koncem 70. let rádiové signály do různých světových stran. Protože jako odpověď dostali pouze napětová echa ionosféry, která se dala očekávat vzhledem k zvláštní konstelaci magnetických polí kolem Země a Slunce, byla Lunanova hypotéza s konečnou platností označena za přírodní jev. Skutečnost, že kolísání spožděných signálů podobné Morzeovce, tedy vlastní poselství, mělo s napěťovými echy málo společného, byla ignorována. V úvahu se nevzali ani nové poznatky, k nímž profesor Lunan mezi tím došel. Podařilo se mu dostat na světlo záznamy z roku 1923, jež obsahovaly podobná fakta jako ta, která byla o několik let později registrována v Holandsku a Norsku. V roce 1923 zkoumala jedna francouzská expedice v Ázii rozšiřování hercových vln. Přitom zaregistrovala echa v morzově kódu, ale nerozuměla jim. Lunan na ně položil svůj osvědčený systém souřadnic a získal obsahově stejnou, ale o některé detaily rozšířenou kopii již známého poselství. Náhoda, v úvozovkách náhoda, kterou lze obtížně uvést do souvislostí, jak se stavy napětí v ionosféře, tak další navrhované vysvětlení směrky elektřinou nabitého plynu, které se vznášejí někde ve sluneční soustavě a mají vracet ten či onen radiosignál přesně do místa, odkud vyšel. Skotský astronom se pokoušel rozluštit rozšířenou zprávu za použití matematických axionů a principů, což se mu také podle toho, co sám udává, podařilo. Profesor Lunan. Předložil nevěřící vědecké obci následující poselství, které se skutečně zdá být skoro příliš krásné na to, než aby bylo pravdivé. Naše sluneční soustava je dvojhvězdná. Větší hvězda má sedm planet, my obýváme šestou, která má dva měsíce. Čtvrtá planeta má tři měsíce, první a třetí planeta po jednom. Naše sonda čeká v orbitu kolem vašeho měsíce. Jako astronom Lunan věděl, že Y. Beatis nepatří k hlavní řadě Hertzpru Kraslova diagramu relativně mladých hvězd, jako například naše Slunce, které je hvězdou G2. Z toho odvozoval, že obyvatelé nějakého velmi starého světa vysílali do vesmíru roboty bez lidské posádky aby jim podali zprávu o nových možných bydlištích. Vědci se marně pokoušejí najít tuto sondu dalekohledy, radioteleskopy či lokalizací pomocí mikrovln, paprsků gamma a infračerveného záření, protože nezískali nic hmatatelného, odložili Lunánovu ambiciózní hypotézu spolu se spožděnými signály s konečnou platností ad acta. Neprávem, jak se mnoho odborníků domnívalo, Ti nepřikládali neúspěchu v honbě za sondou žádný velký význam. Cynici mezi nimi dokonce považovali neúspěch za nevyhnutelný. Podle nich měla každá snaha získat do rukou konkrétní produkt vysoko nadřazené vědy sotva větší naději na úspěch, než snaha psa vyzrát na zloděje psů. Od sedmdesátých let se i u konvenčně myslících vědců hernice posunuly. Nahromadilo se totiž tolik nových poznatků, že si uvědomují, jak nepředstavitelné musí být vědecké možnosti již těch mimozemšťanů, kteří jsou jen o něco málo století před námi. Stopy v hlubinách vesmíru Lidské vědění roste v posledních letech rychleji než počet světového obyvatelstva, což by mělo něco znamenat zábrany před odvážnými i nejodvážnějšími teoriemi do velké míry padly. Vědci, opojeni sami sebou a svými možnostmi, rozvíjejí až extrémní představy o tom, co všechno jednou dokážeme, pokud budeme existovat dost dlouho. Jedna bombastická koncepce následuje druhou a jsou mezi nimi i takové, před nimiž by se zarazili dokonce i autoři zlatého věku science fiction. Ruku v ruce s tím jdou úvahy o možných fantastických výkonech vysoce rozvinutých cizích civilizací. Opět se vzpomíná na klasifikaci stupňů civilizace ruského astronoma Nikolaje Kardašova, která je už stará více než 30 let. V roce 1964 postuloval Kardašov vizionářskou teorii, že všechny technické společnosti mají tři cyklické fáze které jsou definovány jejich spotřebou energie. Společnost fáze 1 je podle něj schopna využít všechny zdroje energie své planety, včetně veškerého dopadajícího slunečního světla. Toho nejsme při vší snaze stále ještě zdaleka schopni, ale pracujeme na tom, i kdyby přitom měl svět zahynout. Pokud svět toto totální vykořišťování přežije nebo bude mít využívání zdrojů méně brutální formu než tu současnou, vstoupí civilizace do své druhé fáze. Společnost druhé fáze je schopna zhodnotit veškerou energii svého slunce. V našem případě by skok z civilizačního stupně 1 do stupně 2 představoval zvýšení o faktor 100 000 miliard. Tato úvaha by se možná dala realizovat například za pomoci dajsnových sfér, navrhovaných fyzikem Freemanem Dajsnem. Jimi se rozumí kulovitá slupka kolem slunce. V naší sluneční soustavě by se její rádius mohl rovnat zhruba poloměru dráhy země. Obyvatelé by žili na vnitřní straně koule způsobem futuristického dutého světa ve věčném poledni, s hlavami přikloněnými ke slunci. Povrch koule by představoval asi miliardový násobek povrchu země. V pevním momentu se zdá být získání materiálu na takovou monstrózní konstrukci nepřekonatelným problémem. Ku podivu by k vybudování Dysonovy sféry s tlouškou 3 metry stačila pouze hmota Jupiteru. A to jsou tu ještě jiné planety a asteroidy. Pro technické společnosti stupně 2 by obstarání potřebného stavebního materiálu neznamenalo žádný problém. Sice by taková klasická kulovitá slupka byla vzhledem k titánským napěťovým poměrům, které by v ní vládly pěkná absurdnost, ale proti slupce z milionů miniplanet, které by přinášly téměř stejný energetický užitek, nehovoří už vůbec nic. Dyson sám byl přesvědčen, že mimozemské supercivilizace by mohly být takových velkolepých projektů schopny a navrhoval, abychom se poohlédli po odpovídajících stelárních objektech. Skutečně bylo v naší galaxii objeveno několik nejasných rudých obrů, za nimiž by se mohly Dysonovy sféry skrývat. Fáze 3 by představovala ještě jedno navýšení o řád 200 miliard, totiž využití energetického potenciálu celé domácí galaxie. Tato absolutní hororová vize všech zelených i jiných alternativních stran zahrnuje přeměnu Slunce na novou pomocí superlaserů, nasměrování obrovských černých děr proti sobě, ano, dokonce zapálení celých slunečních systémů a možná i jiné procesy, které si v současné době ještě ani nedovedeme představit jako například naražení sudu gigantické vákuové energie, přeskupení atomových struktur k získání nových prvků a další magické činy. Fyzik Stanley Smith zastával názor, že kolosální expoze pozorované u vnitřních systémů mléčné dráhy, například M82, by vlastně mohly být průmyslové nehody civilizace fáze 3. Ruští vědci považují asi tisíc světelných let vzdálenou mlhovinu NGC 6543 za uměle vytvořený nebeský symbol. Pozice mlhoviny z plynové planetové hmoty s hvězdou uprostřed téměř přesně nad severním polem sluneční dráhy nemůže být podle jejich názoru náhoda. Je evidentní, že v případě takové hypercivilizace, která převyšuje všechno, nám známé, řádově o více než 100 000 miliard, 200 000 miliard, prostě neumíme odlišit přirozené fenomény od umělých aktivit. Na teoretickou fázi 4, jejíž představitelé by logicky museli být schopni vyždímat celý kosmos, se neodvážil myslet ani daleko do budoucnosti uvažující Rus takže na to také raději nebudeme myslet. Nenáhodou se anglický fyzik Paul Davies domníval, že od určitého vývojového stupně, od něhož jsme ještě světelná léta vzdáleni, získává technologie charakter přírodní síly. Četní seriózní věci jsou přesvědčeni, že neustále registrujeme projevy našich nadřazených civilizací v hlubinách vesmíru, ale nerozpoznáváme je jako takové. Příkladů by se jistě našlo dost a dost. Exploze paprsků gamma a signály mimozemšťanů Většině čtenářů zkrátka GRM moc neřekne. Jde o speciální výraz astronomie a to o tzv. exploze paprsků gamma. Předpokládá se, že tyto exploze způsobují neutronové hvězdy. Neutronové hvězdy jsou mrtvoli Sluncí s asi 1,4x větší hmotou, než má naše centrální Slunce. Když taková hvězda spotřebuje veškeré své jaderné palivo a není tu už žádný tlak pro záření, abychom se vyjádřili v duchu gravitace, začne se hroutit. A to tak dlouho dokud se jednotlivé částice jádra k sobě bez meziprostor nepřimknou. Přitom jsou negativní elektrony zatlačeny do hmoty. Zneutralizují pozitivní protony, takže nakonec bude nahromadění superhustých neutronů. Tato látka se nazývá neutronium. Je to nejhustší hmota v univerzu. Jeden cm krychlový neutronia – by v gravitačním poli země vážil více než 100 milionů tun. K úžasu astrofyziků se některé neutronové hvězdy náhle stanou krátkodobými zdroji paprsků gama. Bez zjevné příčiny se během sekund uvolní obrovská energie, dosahující hodnot přes 1000 ERG. Potom se opět vracejí do klidu, který pro ně byl typický po tak dlouhý čas. Toto tajemství dalo myšlení zcela nový impuls. Mnozí věci se domnívají, že expoze papersků gamma vůbec nepocházejí z neutronových hvězd vzdálených mnoho světelných let. Daleko spíše se odehrávají v nejvzdálenějších zónách naší sluneční soustavy, například v Ortově Mraku. Ten obklopuje naši sluneční soustavu ve vzdálenosti 1,5 světelného roku od dráhy Pluta – jako obrovská kulovitá slupka, vytvořená z miliard malých objektů a je vlastní komet. Takové extrémně chybné odhady jsou naprosto možné. Konec konců se dlouho věřilo, že mlhovina Andromedy je mrak plynu a to asi do poloviny 20. století. Myslelo se, že je to blízký mlhovinový průvodce naší mléčné dráhy, stejně jako Magellanova mračna. Nakonec se astronomové zjednotili na tom, že je od naší mléčné dráhy vzdálená milion světelných let. Dnes se ví, že to jsou dva miliony světelných let. Ne právě zanedbatelný rozdíl. Tak vědecká obec opatrně naznačovala, že by u těchto objektů mohlo jít dokonce o umělé útvary pozorovatelské stanice nějaké civilizace, ať už kteréhokoliv stupně. Fyzik Frank Smith z Technologického institutu Georgia Institute of Technology ve městě Atlanta už tak daleko nedošel, když před lety upozornil v jedné publikaci na to, že exploze paprsků gamma jsou sice krátkodobé ve své struktuře, ale extrémně komplexní. Dosahují četných vrcholů, takzvaných peaks, v milisekundovém rozsahu. Vrcholky se nacházejí tak těsně u sebe, že je detektory paprsků gama sice rozeznají, ale nerozčlení. Přesně to je jedna ze signálních struktur, které by se daly očekávat při přenosu informací mimozemšťanů. Již před lety pronesl fyzik Jack Sarfaty jadrný výrok, že všechny pokusy o kontaktování supercivilizací pomocí rádiových vln a snahy odposlouchávat jejich radiové signály představují elektromagnetický šovinismus. Jsme bubnující ostrované, kteří se ptají, proč neslyšíme žádné bubny. Na Češ dojdou k závěru, jsme ve světě sami. Ve skutečnosti přirozeně sami nejsou, pouze nedokáží přijímat rádiové vlny, které je obklopují. Naopak je to také tak. My sice nebubnujeme, ale tachyonové vlny uměle zesílenou rostlinou telepatií, experimenty probíhají a podobně. Neumíme ani zachytit, ani vyslat. Vezmeme-li tedy v úvahu dosud zastávaný způsob explozí paprsků gamma a rozloučíme-li se se stále méně oblíbenou představou, že se tyto exploze odehrávají ve veliké dálce, budeme náhle stát tváří v tvář řetězci pozorovacích stanic na okraji naší sluneční soustavy. Tak rychle může daleké kosmické dění mutovat v mimozemské stanice na dvoře naší sluneční soustavy. Jeden z nejznámějších astronomů zabývajících se výzkumem mimozemské civilizace, profesor Thomas de Donuk, jednou poznamenal, je docela možné, že prvním ze všech signálů cizích civilizací, který kdy objevíme, bude nějaký zvláštní fenomén pozorovaný konvenčním astronomem, jenž v okamžiku pozorování vůbec nemyslí na mimozemskou inteligenci. Opačné zkušenosti ovšem mají astronomové také. Termín LGM je jedním z nejznámějších příkladů. Když astronomové objevili v hlubinách vesmíru pravidelné radiové signály, považovali je za majáky mimozemských inteligencí. V euforii jim dali název LGM, který je zkrátkou pro malé zelené mužíčky, tedy Little Green Man. Bohužel však nešlo o signály malých zelených bytůstek s anténami, ale o záblesky elektromagnetického záření vysílané tangenciálně pulzary rotujícími neutronovými hvězdami se silným magnetickým polem. To se dnes ví. Tento omyl demonstruje na druhé straně naprostou odlišnost explozí paprsků gamma, kdyby se možná našlo mnohem více důvodů, proč jejich zdroj pojmenovat LGM. Pulzary, respektive neutronové hvězdy, jsou bodem vedoucím k dalšímu pochopení možná hustě osídleného univerza. Paradigmata vzhůru nohama přes vražedné podmínky panující na neutronové hvězdě, které by mohly být životu sotva nepřátelštější, jednoho vědce možnost života na neutronové hvězdě nezaráží. Jde ovšem o vědce Románového. Ve svých science fiction románech Dračí vejce a hvězdotřesení popisuje odborník na gravitační astronomii Robert Forward přísně vědecky nepřekonatelně cizorodé obyvatele neutronové hvězdy dračí vejce. Tato životní forma se vyvinula až do stupně inteligence vzdor povrchové gravitaci 67 miliard G a magnetickému poli s hodnotou trilion gausů. Bytosti žijící na dračím vejci jsou samozřejmě naprosto ploché a malé s průměrem těla asi půl centimetru. Jejich tělesná chemie se odehrává vzhledem ke zmíněným podmínkám na atomární rovině. Z tohoto důvodu běží jejich životní hodiny milionkrát rychleji než naše. Tak se vyvíjejí v krátkém čase, který tráví pozemští vědci v jedné stanici nad neutronovou hvězdou od nejprimitivnějších počátků až ke supercivilizaci létající ke hvězdám. Forward připojil k neuvěřitelně přesně zpracovaným a promyšleným knihám technickou přílohu, v níž je odborníkům předložena čistá věda o dračím vejci a jeho fyzikálních zvláštnostech. I o fyziologii a rodových a civilizačních dějinách malých obyvatel této hvězdy. Nechybí ani popis pozemského kosmického vozidla, pohybujícího se na dráze kolem dračího vejce – Vše je přísně věcné, korektní a představitelné, včetně více než exotických živočichů. I v nepřikrášlené skutečnosti se občas tradice zarážejícím způsobem naruší. 9. ledna 1992 vzbudili dva američtí astronomové Volcan a Frail, pozornost odborného světa udivujícím článkem ve vědeckém časopise Nature – za nemotorným titulkem Planetární systém kolem milisekundového pulsaru PSR 1257 plus 12 se skrýval epochální objev, že totiž kolem vyhaslé hvězdy pulsaru PSR 1257 plus 12 vzdáleného od nás 1630 světelných let krouží možná tři planety. Senzací bylo, že žádný člověk s existencí planet u půlzarů nepočítal. Hledání planet se vždy soustředilo primárně na okolí hvězd, které se podobají našemu Slunci. Půlzary byly z hlediska možnosti existence rodiny planet považovány za nejnemožnější místa. Důsledek možného odhalení planet tam, kde je zatím nikdo neočekával, je zřejmý. Zdá se, že systémy planet jsou všeobecně za to mnohem častější, než se vůbec považovalo za možné. Tím se dramaticky zvyšuje pravděpodobnost, že existuje řada živých světů v normálních slunečních soustavách. Galaxie s živou civilizací se stále více dostává do oblasti normálního a očekávaného. A spolu s ní také přítomnost skryté sondy ze souhvězdí Bíc, kdy jste téměř v pokušení přiznat jejich konstruktérům přímo trochu opovažlivě maximálně stupeň 2. Ona ale ostatně nemusí být jediným cizím vesmírným vozidlem, které se kolem nás honí či honilo. Pokračování příště